Zdar počítačoví závisláci. I vy těch pár ostatních. Dnes si řekneme něco o fungování vašeho mazlíka, kterému se říká počítač. I když vy na něm nepočítáte, ale surfujete nebo paříte gamesy, že? Tak tedy historie počítacích strojů sahá až do starověku. Už před dvěma a půl tisíci lety se v Babyloně používal jednoduchý nástroj na počítání zvaný abakus. Byla to destička se žlábky a fungovala na principu nám známějšího kuličkového počítadla. Dnešní tablet je taky taková destička jako abakus, ale mnohem nadupanější, která oproti svému pra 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 pra, -pra zvládá podstatně víc složitých početních operací. A proč mu vlastně pořád říkáme počítač? No protože stále jen a jen počítá neustále provádí množství početních operací, které vedou k tomu, že se vám na monitoru zobrazuje video, z reproduktorů zní hudba, anebo že vám je vytvořená tabulka sčítá položky. Ale co vlastně takový počítač potřebuje k tomu, aby takhle mega rychle počítal? Je to hardware a software. Hardwarem se označují všechny mechanické součástky, bez kterých by počítač nefungoval správně. Ty mohou být uloženy v počítačové skříni nebo dokonce jen v pouzdru monitoru. Toto moderní řešení se nazývá All in One, čili vše v jednom. Takže hlavou každého počítače je základní deska, Motherboard. Ta se skládá z integrovaných obvodů, tedy čipů, a zajišťuje komunikaci mezi mikroprocesorem, pamětí a dalšími zařízeními počítače. Pokud je základní deska hlavou počítače, tak mikroprocesor CPU, který je také její součástí, musí být jeho mozkem. Dnes už je obvyklý vícejádrový mikroprocesor, což je vlastně několik procesorů v jednom pouzdru. Mikroprocesor řídí celý systém tak, že vykonává v logickém pořadí instrukce, které mu říkají, co budeme dělat, například sčítat. A s čím budeme pracovat, to znamená s jakými daty. V součástí mikroprocesoru je i malé dočasné úložiště dat a instrukcí, takzvaná cache. Dalším úložištěm informací je pracovní paměť RAM, kterou využívají aktivní programy, se kterými zrovna pracujete. K datům uložený na ramce lze přistupovat podstatně rychleji než k datům uloženým na pevném disku. Ale protože paměť RAM potřebuje k udržení dat napětí, každé vypnutí počítače má za následek její vymazání. Naopak informace, které mají být zachovány i po vypnutí počítače, se ukládají na pevný disk HDD. Zásadní nevýhodou disku HDD je to, že je mechanický, pohyblivý, tudíž poruchový a velmi citlivý na nešetrné zacházení. Takže do něj nebouchejte kladivem. Modernější řešení je dnes flash disk SSD. SSD disk je naopak velmi odolný, nicméně má svoji životnost omezenou maximálním počtem zápisů dat. Dalšími hardwarovými komponenty počítače jsou různé karty. Zvuková, grafická nebo síťová karta a napájecí zdroj. Tak, a toto celé teď strčíme do kejsu, tedy správně do počítačové skříně. Šup, no a je to tam. A jednotlivé části propojíme soustavou vodičů, kterou nazýváme sběrnice. Systémová sběrnice propojuje mikroprocesor s jednotlivými komponenty uvnitř počítače. Periferní sběrnice, zakončená sloty, propojuje mikroprocesor s vnějšími součástmi, například s optickou mechanikou, myší, klávesnicí, externím hardiskem. A, a tak dále a, a tak dále. No. Na základní desce je umístěn ještě jeden důležitý čip, ve kterém je uložen systém BIOS. BIOS má při startu počítače na starosti hlavně správné nastavení připojených hardwareových zařízení a následné spuštění operačního systému. Takže Počáteční nastavení počítače po jeho zapnutí nezajišťuje jeho operační systém, jako například Windows nebo Mac OS, ale právě tento BIOS. Tak a tím se dostáváme ke druhé základní součásti počítače softwaru. Software to je veškeré programové vybavení počítače, ať už vámi nakoupené a nebo vámi nenakoupené. Nejdůležitější ze softwaru je operační systém, který zařizuje, že můžete přes uživatelské rozhraní s počítačem komunikovat. Je to komplexní software a jeho vývoj je daleko složitější a náročnější než vývoj jednotlivých programů nebo aplikací. Operační systém poskytuje běžícím aplikacím technické prostředky, například operační paměť, procesor nebo pevný disk. Aplikace nebývají součástí samotného operačního systému, ale uživatel si je následně do svého počítače instaluje sám, dle svých preferencí a potřeb. Takže budoucnost počítačů je jasná. Budou výkonnější, rychlejší, lehčí a menší než jsou dnes. Ale tohle vlastně známe už dnes. Náš nový počítač bude zítra zase starý. Hitem se stane takzvaná nositelná elektronika. v To znamená, že třeba video si pak přehrajete v brýlích, z přívězku na krk si zavoláte a z hodinek pošlete e-mail. A nebo třeba v botách budete mít navigaci. Takže vždycky trefíte domů. Programy nebo třeba fotografie už nebudete mít uloženy přímo ve svém počítači, ale na vzdálených datových úložištích, Takzvaných cloud, kde k ním budete mít přístup prakticky kdykoliv a z jakéhokoliv zařízení. Mikroprocesory se stanou běžnou součástí domácích spotřebičů. Takže pak třeba lednička sama vyhodnotí, že některá z potravin došla nebo dochází. A sama ji online objedná u vašeho dodavatele. No, tak, a to je všechno. Tak si to pěkně zapamatujte. Soubor a uložit. Ctrl S. A já se s vámi loučím. Nabídka. Start a vypnout. Zvolte vypnout. Vypínám se sám.